Mám říkat. V klidu, já to uvedu. Tak zdravíme všechny florbalové fanoušky, vítejte u dalšího videa a dneska tady máme challenge, kdy se utkáme já s Víťou proti Ráďovi. Pojďme na to. Ty vogo, dobře, vole. Tak a teď začneme challenge střelba tahem, kdo dá více gólů z 10 pokusů a my si to stříhneme, kdo začne. Ty začínáš. Mám začít? Já jsem vyhrál, takže dobře, začínáš. Dobře. Tak jo? Tak pojď. Jestli ještě nemáte follow u Cildy, tak to napravte. Jinak si pro vás dojdu. Díky, kámo, to je super úvod. Dobře, dobrý save! Vole, kdyby tam Yes. spadl. Dobře, Paša. Ano! 20 let. Ty vole. To je Teploměr. start. To je start. Ano! 20 let. Yes! Dobře. Nechytatelná. 20 let, přesně. Yes! Ježišmarja. Yes! Yes! Tam máte díl. Kamo, trefit branku bych mohl třeba, ale jako. Dobře. Ježiši. 2-1. Do pupku, do pupku. No. Kamo, pupek, proč pupek? Dobře. Dobrý zákrok. Dobře, Pašo. Dobře, dobře. Ano! Jo, srovnáno. Ano! Yes, yes. Oj. Dobře, dobře, to je ono, do pupku, tam se jich vleze. Tam se jich... Ty vole, branku. Dobře, Paša. Dobrý save. Ty vole, pupek. Ja. Yes, a pojď. Ježiši. Pašo, pojď. Oj, dobře, Jo. Paša. Oj! Dobře, pojď. Ty Tak vole, co tady, dobrý rychlá Paš. smrt? Jo, pojďme. Rychlá smrt. Rychlou smrt. Jo! No pressure. Yes! Hezky. Pěkně, kámo. To... Jako reálně mě to fakt jako baví. Jakože, a i kdyby to nebylo na videu, tak to je jako, to je prostě challenge. To je fakt challenge. Co jdem teď? Jdeme na golfáčky, takže teď hrozně dostane, to je moje silná stránka. Měl hrozné štěstí při tom tahu, golman nechytal úplně nesmyslně, prostě poslední střelu. Nechápu. Nic, jdeme na to. Ty vole, dobrá. Ty vole, klouže to tu. Jak na bruslích. Yes! Vole, gol mi! Yes! Ano! Ty vole, Ano. do proti. Yes. Ježišmarja. Ty vole. Ježiši. To není moje silná stránka. Šestou. Teď gol. Yes! Dobrá, no. Dík. Yes! Oj, dobrá střela, dobrý zákrok. 8 jdeš. Ty vole, Yes! musím dát Teploměr! oba. Musím dát oba. Ty vole, dobře. Tak to máme dramíčko. Ještě, furt. Ano, a pojď. Pojď, Pašo. Yes! Co? Jo. 3, 2. 3-2. Ty vole, netrefím branku, chápeš to? Tak a teďkom budou následovat nájezdy, každý má zase 10 pokusů. Pojďme na to. Na to. To mám nakoukané. Yes! Nepomohlo. Mě zná, to je dost blbé. Yes! Jistotka mezi nohy. Je tam, ano! Je tam! To byl gól! To byl gól! To byl gól!
Pojď, gol mi. Vysoká, hej, vysoká. Máme to na kamerách, na dvou, neplatí za mě. Bylo u hlavy skoro. Jo? Jasně, tady ti to neprojde. Tak pojď. Naznačená střela, jakože mi to sjede. No. Ale to bylo pěkné. Pojď, nervózní celé, nervózní. To je trapné, že? Úplně. Úplně trapné. Na to, že je to bombardák, taková střela. Tak pojď teď. Bombardáková točenou z Brzlina. Oj. Nádhera. Pěkná. Yes! Yes! Dobře, Pašo. Pane bože. Teďka dáme backendové zakončení bez kličky. No jistě. Tak to. Jo. Teď zkusím udělat to, co se dá, akorát dal vysokou, takže já to trefím, jo? Jdeme na to. Dobře, Pašo. Ty jsi úplně vystresoval. To jsem se hrozně vyhnal. Dva furt. Ne. Yes. Točená nevyšla. Pěkně. Jo? Teď už nevím, takže freestyle to může slyšet klidně. Ježišmarja, jak jsem zkoušel jako! Si myslím, že 8. Yes. Hrdlovka. Můžu to přikořenit? Přikořeň. Silda 8. nájezd, už se bojí, tak si vzal freestyle čepel. Takže jestli bude gól, tak hodně trapný. Yes! Za mě zaprvé vysoká, za mě vysoká, kde... Yes! To si pak pustíme ještě, ale 4-2 uznám mu to teda. Aha! Počkej, on pokračuje tou freestyle čepel, jo? Ježiši. No jo, ani z freestyle čepelí, jo? Tady vidíte, jak jsou vytvořené ty jeho videa na Instagramu aspoň. Musím dát? Nemusím ještě. Dobře, Pašo. Bylo otřesné. Nikdo neříká, že mám tu freestyleku, jo? Dozadu. Yes! Dobré. Nádhera. Sorry. Nádhera. Tak pojďme. Přesně. Tak jo, risknu to, jo? Když nedá, Eda šalé mezi nohy. tak jsem vyhrál. To byl gól! To byl gól. Je v brance, ne? Hezky. Pěkně, dobré. 3-0. Jako naprosto nezaslouženě, že? Protože vyhrál ten gól freestylovou čepelí. Počkej, vole, jdem to porovnat, jestli to nebyla vysoká náhodou, když tak pokračuje. Yes! Po přezkoumání video rozhodčího, gól bombardáka 96, neplatí. Samozřejmě vysoká, jak jsem říkal, ještě byl freestyle čepel, takže úplný trapas. Jedeme rychlou smrt, ještě naděje žije. Klasicky. Tak začínám rychlou smrt. mi neuznávají gól. A nepuš! Pojď, teď nebudu ani říkat, co udělám, prostě na jistotu, nebo úplně na jistotu. Já jdu taky na jistotu. Yes! Takhle vystřelit, ty vole. Jo. Kdybych dělal nějakou freestyle, tak jsem si to neukázal. Co teď? Teď bych dal střelu z první. A pak backendy. Jo. Ty backendy budou kruté. Jdeme backendy teď? Tak pojďme backendy. Tak jo, takže Silda vede 3-0 na disciplíně, nevím, jak se to stalo absolutně. Kolik to je? Vede 3-0. A teď jdeme backendy. Jo. Ty mladí prostě ještě potřebují zkušenosti na to, aby poráželi ty matátory. Tak. Tak těch backendů, nevíte ani vím, kam to poletí, na to částu mám pak vidět. Tyčička. Dobře postavené. Ale měla razanci.
Jo, čtvrtá. Dobře, Paša. To by se pochcel. A nic. A je to těžké. Ty vole! Má se taká bez gólu. Dobře, Paša. Dobrá. Jo! Kámo, 50, tak to je vole, tak to mi posledně. Pěkně. Jo! Ti mladí to ještě musí udělat pěkně. Vedu. 4-0 vedu. V suchým triku docela. Stop. No, pojď. Díky, bráchu, pěkné náhry. Dobře, pěkně. 3 góly. Těžké, ale... Dobře, gólik. To muselo i bolet. Cítím to. Zase si jako prostě rozklepu v těch příklepech a dostal jsem jako malá holka, takže vůbec nevím, jak se mi to teď podaří. Dneska prostě není forma. Ale doufám, že mu tam pošlu minimálně 5 gólů a že ho konečně něčem porazím, protože to je hrůza. Pojď! Ano! To byl 10. že? Ty vole. Paša to pustil. Pojď, rychlá jsme. Tady si mítky. Ne, stačí, ne. Jedna. Kamarádka. No, půjdeme. Ty Paša! Nádherně. Oj! Ano, dobře postavil. Dobře. 3. Pane bože. Pane bože, 6. Pojď, nádhera. 7, ano. 8, takže musím dát dřív to celo. Stačí, když si vezmeš jeden míček a Jo. mám 3 góly po sobě. A já ti to přijdu, konečně to zase něco vyhrám. Tak pojď. Já si beru jeden, jo? To je gól mi. Gól mi se bojí normálně. Pojď, jeden pojď. Jo? Asi krát 20 let za ní. Jedna. Máš jsou hotový. Úplně v dobrém tempu. To je povrché, co? To byly na parketách. A já vím, že jsou na parketách příště.
na další cvičení a to jsou fotbalové 2 doteky, to znamená golman nám vyhazuje míček, máme jeden dotek na zpracování, druhý na střelu. Na to. Pojďme na to. Ty můžeme překvapit. Pojď. Oj, jeden gól z 10. Různý gól. Pojďme no, jsi zdravý na sebe, děcka. Děcka. Dobré, hlavně. Co mě rozhodí, no? Jasné. Jede. No. Vysoká. 2krát vysoká. Ježíš, tady, ale tak... Co tady, jako? Pravidla jsou pravidla. Dobře, Paša. Že nejsi rozhodčí. To je zase vysoká. Dobrý, to jsou klidný, 3. Pojďme. Dobře, Paša, do protipohybu, nádherně. Dobrý, 5. 5, kdyby se nechumenil. Jsem byla já bez gólu. Dobře, Paša, těžký zákrok, skočila, jasně. To je vysoká, tohle s tím má problém, myslím. Dobrý, 7. No pojď, druhý dotek ještě, druhý dotek. Paša, chytej hlavně. Dobrý. Pojď, 9. Dobře, Paša, pojď, musí, konečně. Konečně ve stejné situaci, jak jsem byl já. Věřím. Ano. Žiži. A mimochodem to byla zase tak 6. vysoká, co byla tady. Pěkně. Dobrá, počkej, jak se ti to bude točit, vole. Jo, kofola. Co teď? Tak, teďkom si dáme střelbu tahem z této vzdálenosti, z půlky skoro, a uvidíme, kolik dáme gólů. Zase 10 pokusů. Libovolně, ne? A nebo, jo. Libovolně, tak jo. Tak, libovolně. Začínám. No jo. Bude krutit, počkej. Byla hrozná. To letělo dobře, ale. Dobrá. No. Dobrá. Tak, 4. pokus. Spíš hrozná, než dobrá. Pane bože. Dobrá. Co to bylo za střelu? To byla otřesná přímo. Pane bože. Dobře. Na střely jak od přípravky jsme 1-1. Upek, vole. Byla 6. Jo. Ty vole, dobrá. Na hovno. Ježišmarja, to nezvednu. Ty vole, dobrá. dobře, Pašo. Jo! Ne. Jo! Ty vole, Pašo, to je prodané, Prodané! Krutila se. Prodané, ty vole. Čučina, zmrzlina. Ty vole! Čučina, zmrzlina. To je hrozně prodané. 10. Jo! Kriste, vole! Dejte tam židličku místo. Našel jsem recept. Pane bože. A těším se na kofolu. Tak já už nemusím ani střílet. Ne. A dám si, že? A dej si ještě, dopřej si. Dělej, kleko.
No jo, vole, ta blížší po zemi, hej, hoši, jste za golmana. Jste za golmana. Prodané. 4-2 na disciplíny. Teďkom nás čeká střelba do břevna. Kdo z 10 pokusů trefí vícekrát břevnu, vyhrál. Vyhrál. 2 body. Ne. Tak. Můžeme jak chceme, To jo? byla odevzdaná teda. Jak chceš? Skoro. Ježiši. Ano. Na 0. Ježišmarja. 4, 1. 1-1. Nebylo, to nebylo. Nebylo, ne? Bylo ta zadní, ne? Oj, takže 2-1. Oj. Ty vole. Yes. Kolik? OK. Pane bože. 3-2. Tak pojď. Můžu to rozhodnout, vole, na lopatě pěkně. No, nádherný! Pěkně, kámo. Ukončujeme tuhle sérii. Pěkně, dobré to bylo. Nájezdy s opačnou florbalkou. Nemám. Nemáš? Tak to nic, vole. Cilo, jako ty nemáš jako florbalku naopak, jako. Ty jako nemáš opačnou florbalku. Opačná florbalku. Tak to si hotový. Pak se pojedou nájezdy rozhodující, jestli to srovnám. Kámo, tak to je jasné, to srovnám, když si vymýšlíš furt nějaké další disciplíny. A kdyby se vyhrál, tak to přece nesrovnám. Jo, že jdou dělat víc kliků. Že co, umíš rybařit? Že ne. No tak super. Pojďme, kdo chytne víc ryb. Uklidni se, jo. Poslední disciplína, což jsou střely z bezprostřední blízkosti. Uděláme si to těžší, dáme 5 forehandem, 5 backhandem. Klidně. OK. Tak jdem na to, když srovnám, tak potom... Co, dáme nájezdy? O to, kdo hraje? Jo, nájezdy. Jo, nájezdy. Tak jo, tak jdeme na to. Pojďme. Ať se daří. Ať se daří, chlape. Začínám, že? Začínáš, no. Jo. Mládí vpřed. Mládí vpřed, jo. Ano. Takže starika, jo? Ano. Ne, takhle. Jo? Je. Tak když to chce. Tak fajn, tak dobře. Dobře. To je jak z velkého brankoviště. Dobře, tak pojď Silo. 1-0. Jak to nedám prostě, ty vole. To je jak penalty vlastně, bychom to mohli pojmenovat jsou penalty. florbalové penalty. Jasně, jak je najednou velký, že? Ale dal tyčku, vole. Musíš naznačit, já jdu s rozběhem. Dobře, Pašo. Tak to jsem ultra 3-0. Dobře, Pašo. Yes. Mohl bych přestat trefovat, vole. Ježiši Tak, 5. pokus. Ne, celou tam nemůžem dát, že jsem nedal z vole 5 gólů tak prázdné té. V životě. Co to je, vole? Joži, co to je, jako? Co to je, ty vole? Jo, však. Byla taktika na backendy. Zranit 3-0. golmana. To byla otřesná hnusovina. Hnusovina. Pohodě, Pašo. Sorry, Pašo. Jsou levý. Ty vole, tak to se posral. Golman to se posral normálně. To je prodané, hoši. Bude to na videu, je to prodané. To prodané. Třeba už musím všechny. Jsem úplně. Prodané! Pane bože. Promiň. To udělal Celda. A byl to gól. Ale ty jsi to poslal uprostřed. Byl to gól. To byl gól. A to je dobrý. Takže 3-3. do. Kolik to skončilo? 4-2? Ano. Pěkně. Škoda. Smůla. Hlavně, že je to prodané.
Přesně. No, Že jsme se dohodli. Ty Sildo, nepředpokládej, že tady to video ti sdílnu, vole. Děkám, bylo to Nedařilo se super. nám vůbec dneska, ale... Ne, nedařilo, ale... My jsme zvyklí na ty parkety, že? Nic, dáme si odvetu příště. Jo? Na parketách. Dobře. U vás doma. V obyváku. Ne. Jo, dobře. Super. Takže diváci, děkujeme moc. Hlavně klukům, že konečně dorazili. Takže jsme si to slibovali už dlouhou dobu. A bylo to super. Díky, Víťo. A vidíme se příště. Mějte se. Čau. Jo, prdele, Sildo.